Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Warhammer z našeho Let's Play za Norsku. Tak jsme po velké bitvě, po skutečně docela nečekaně vyrovnané bitvě. Překvapivě vysokými ztrátami naší strany, no na jedné straně překvapivě, na druhé ne. Ano, lesní elfové jsou OP lehce. Takže co si budeme povídat, zvláště jejich střelci. Takže my si budeme muset, já bych ho nejradši teda dorazil, ale obávám se, že Warhammer 2 už to má trošku spravený, ale ta jednička měla ty automatické bitvy ještě horší v rámci zabíjení těch jednotlivých regimentů slabých, že jo. Že je prostě pitomý, kdybych teďka dal do boje třeba Wulfrikovu armádu s Trogovou armádou, tak je vysoká šance, že prostě tenhle melek, tyhle čtyři regimenty o ně přijdu, nebo aspoň o některý z nich, plus tady o Gundera a další tyhle ty tři, čtyři regimenty, možná pět. Že ta hra jakoby nepočítá s tím, že kdybych to hrál osobně, no tak prostě pošlu ty, který jsou silný, a tyhle nechám do zálohy, že jo. A spojovat se mi to upřímně nechce, protože my rozhodně nepojedeme domů, až sem pro verbování. Jako teoreticky bychom to mohli vzít takhle, jo, sem, protože tady dobíjeme zbytky Bretonců, mám takový pocit, tady nejsou už Bretonci, ne? Ne, to je elfů. To znamená, když to vezmeme tudy malekle na sever, tak dobíjeme zbytky, poslední zbytky Bretonců. Tím pádem splníme úkol, nebo jeden cíl. A mohli bychom se teoreticky přepravit zpátky do naší domoviny a tam znovu naverbovat nějaký jednotky. To je jedna možnost. Druhá možnost je globální verbování. To je vždycky možnost. Ale bohužel trvá pět kol, takže to je takové nepříjemné. No tady ten Parchant se snaží Styrkara, já nevím, co se tady snaží se Styrkarem, proti Styrkarovi. My máme kolik? Aldorf brání posádka nějakých 14 regimentů, je tady, jsou tady trolové, firmští válečníci, taková průměrná posádka, řekněme, plus tady máme tři další regimenty, no, takže nějakých 17 regimentů proti téhle celé armádě. Hradby nemáme? OK. Já vím, že ono by to tam mělo být zobrazený, jo, ale já se radši přesvědčím takhle, protože vím, že v jednom z těch pohledů, v tomhle nebo v tomhle, nezobrazovala ta hra ty hradby u dalších sídel. Vždycky jenom u toho hlavního. Evidentně tady nejsou nikde hradby, což je teda fajn. No a ještě jsem se koukal, Franz císař se zabydlel ve sněmu. Ale chaos se blíží. Tady se nějak zasekli, hoši. Je fakt škoda, že nemůžu ovládat jednotlivé ty armády. Nějak jakoby jim dávat rozkazy. To by byla větší sranda. No. Sranda je teďka, že musíme odklíknout kolo. Co pak ty tam děláš? Pokřivený měsíc, ten jde taky proti nám. Jsem zvedavý, co s tou armádou. S tou armádou nic nedělá, dobrý. Chaos se posouvá, tihle chtějí mírovou smlouvu. A proč, že jo? Oni jsou ve válce i s Bretoncema, to je zajímavé. Já si zase říkám, můžu já si uškodit v tom vztahu s tím chaosem natolik, že by šli i proti mně? To je otázka. Ale já nemám důvod s nima jako uzavírat mír s lesníma elfama. Samozřejmě dali by mi pokoj, byl bych v klidu teďka. Ale já jako zase asi až tak v klidu být úplně nechci. Nebo nepotřebuju to. Smola. Žasnu nad tvou hloupostí. Tak jo, no. Tak žasní. Oni zdrhnou. Bych je měl zabít asi.
Možná bych, víte co, možná bych měl dát dohromady armádu jednu, poskládat... poskládat armádu... kombinaci toho Wulfrika a Throga a zaútočit na nějakou tu jejich armádu. To je dobrý, pasivní schopnost. Tuhle pasivní schopnost mám rád, u mě není vůbec bráněn nějak zásadně, nul. No a my tam ale dorazíme totiž. My tam ale dorazíme. Ale my to budeme muset obléhati. My to budeme muset obléhati, aspoň na ty věže. Já nechci asi přijít o takový... Uvidíme teda, jak dlouho to budeme obléhat. Je zbytečný asi dávat kvůli veřejnému pořádku. Spíš jsem chtěl tohle, ale to už nedáváme kvůli dosahu. Já se bojím France, no, že vyjede asi. Ale... Kazraku myslí, že by si mohl zničit ten... Je to, že to máš nastavený. Že jo, je to tam nastavený. Je to tam nastavený, dobrý. Vy máte hoši nastaveno kam? Karakadrin? To sem. A nebo můžu takhle já jednotlivý ty armády? Nebo to platí pro celou frakci? To je pro celou frakci. Jo, to je pro celou frakci. Je škoda. Má to cenu v tom Aldorfu stavět, když na mě zaútočí? Ale proč ne? Ale proč ne? No dobře, a co tady? Kdo má větší pohyb? To je taky věc, kterou tady asi nikde prostě nevidím, že jo? Dozvím, můžu, tyjo, to mě nikdy nenapadlo. Můžu se já nějak dozvědět, jaký pohyb po té hlavní mapě má můj šlechtic? Tady je akorát bonus prostě, jako plus 25%, ale je tady něco jako ve stylu tohodle? Jakože pohyb, já nevím, 59. Throg má jenom třeba 49. Tady je pohybový dosah, to je ale aktuální v tom kole a to je jenom na procenta, takže to mě absolutně nic neřekne. Oni budou mít asi tak nějak zhruba všichni stejný. No dobře. Teď je otázka, jestli má cenu dělit naše síly. You dishonor me. Jestli má cenu dělit naše síly a pronásledovat lesní elfy, anebo se dát dohromady a zaútočit na... Zaútočit na... Bretonce. Asi budeme útočit na Bretonce, nemá cenu nikoho nahánět. V tom případě ovšem jdeme ale verbovat globálně. Ale Wulfrika, protože ten je na tom nejvíc asi. Wulfriku, o co si přišel? O nějakou pěchotu si myslím, že si přišel, ne určitě. Já si myslím, že jo. Hele, vezmeme ještě teda šampiona tohodle jednoho. Co tady máme dál za jednotky? Nějaký zajímavý. To je 4 kola, ne? 5 kol. Ne, 5 kol normálně, on to má za 4, ne? Nebo jak to je? Nebo 4 kola normálně? Mamuta máme. Troly máme. Jízdu máme. Možná vůz nějaký. Vůz by asi nebyl špatný. O ty psy jsem myslím, že přišel nějaký. Jsem přišel o tohle, ne? Jsem přišel tady. Týhle armádě myslím, že... má cenu ještě verbovat
Ještě pěchotu. Musíme mít nějakou pěchotu, sakra. Tak jo. Dobrá, tedy. Tady se děje něco v těch z těch končinách. Tady se nic neděje, tady je to klidné. Dobře, tady mě to zajímá teďka asi jako skoro nejvíc. I když ono je to tak nějak zřejmě jedno, protože v té dvojice to funguje trošku jinak, ta mapa, nebo to odtlknutí kola. Pokřídový měsíc se stahuje, na Aldorf neútočil, možná zhodnotil, že by to nebylo zase tak výhodný. Bestie útočí, nebo se připravují k útoku. Jo, tak on zahájí naše rozhovory o mírové smlouvě tím, že se brzy se budu dusit, budu dávit vlastním něco, co jsem ho přerušil. A řekl jsem mu, že nemám zájem o jeho mírovou smlouvu. Takže tady paní jezera už zdrhá. A to nevydržela. A jo, ty dělají nájezd tam. Tady už tak nějak máme všechno hotový. My musíme co? Obsadit Kuron. A my jsme ho neobsadili. He, my jsme ho neobsadili, sakra, teď my ho můžeme obsadit. Co jsem si nějak nevšiml, ty bláho. Tak toho jsem si fakt nevšiml. Karl Franz zmizel, což si říkám, že asi vyrazil na pomoc buď to Wurtbádu, anebo Nulnu. Vtipný jsou pohraniční knížata, který si tady tak jako bez okolků a v klidu zabírají jednotlivý vypálený, vyplněný osady sídla. Jako by se nechumelilo. Tak, hele, tebe dáme takhle, ať se vynahradějí ty ztráty. Tady se zase staví, co se tady staví, čeče. Veřejný pořádek je tady v pohodě, nákaza chaosu, můžeme asi nakazit minus jedna, tak dáme plus. Přístav, trošku prachu, nějaký doplňování. A mohli bychom tady dát nějaký verbování asi, co vy na to? To je jaký zajímavý tohle. Možná nejzajímavější ze všeho. Co jinak totiž? Jinak totiž asi jako nic. Tak jdem na tohle. Jo, tady doplňujeme, tady obléháme. Tady pokračujeme. Francíku, Kájo, prosím tě, nestrapňuj se těmihle návrhy. Ty agenti tady v obležení agentů. Další skřet se vydal z hor. Hej, na sraz. Skřetí armáda. Další skřet zde. Ty docela tlačej na ten mír, už 4000, zatím největší nabídka, kterou mi kdo dal tady. Ani Bretonci, ani říše se nevytáhli. Wait. Jak? Oni by ho zabili, what the fuck? Oni by ho zabili? Tak a dost, ale. Tak a dost. Počkáme na beranidlo, nebo útočíme? Je to nebaví, útočíme. Ztráty překvapivě vysoké. No, to je přesně to, o čem mluvím. Ona ta hra prostě ty regimenty zabíjí. Místo toho, aby
udělala ztráty jiným regimentům. Prostě některý jsou netknutý. Ty počty zabitých jsou tak nějak jakože rozpočítaný. Mě fakt zajímal ten algoritmus, který to vypočítává, protože... přijde mi dost nesmyslnej. Ale jako takhle, ve stylu zbavili jsme se těch nejslabších jednotek. Jako je fakt, že tohle jsou nejslabší jednotky. Tohle teda umřít nemuselo, to opravdu ne. To nechápu, proč zemřelo. Tohle, to mě nemrzí. A jako víceméně v pohodě asi. Chceme 30 tisíc. Jako ono těch sídel velkých za stolik není tady, hele. Co si budeme povídat? Ale jo, proč ne? Chceme 30 tisíc. Příště to dobijeme. Příští kolo. Ach jo. Peníze, peníze. Sice jako asi úplně nepotřebuju, ale... kavaléry. Máme jenom jednu. Budeme jich víc. Budeme jich mít více. Tak, dobře. Co? Marauding, camping, marauding. Tak, přesuň se k němu, buď u něho, prosím tě. Počkej, ale ty máš... what? Já chci ale tohle, kamaráde. Ono to automaticky přepne na tom ten. Okay. Dobře, tak. Vyhoši, ty jsi doplněný v podstatě už trochu. Tady to tak ty dvě kola ještě bude trvat. Bude akorát. My můžeme verbovat nějaký, počkej, nemám tady někde nějakého toho agenta svého, takového toho chudáka, kterýho jsem naverboval, který ho všichni zabíjeli. A nebo jsem ho nechal pak někde umřít. To je zrovna ta nevýhoda toho Warhammeru 1, že nevidíte. Nevidíte, že vám to neříká, jako ještě jste nehráli s tímhle, a s tamtím a nedělali tohle. Sice jsem na to ze začátku nadával, když jsem to hrál poprvé, ale ono to má svůj účel. A přesně proto úplně asi není dobrý nápad odsuzovat všechno hnedka šaršostřep? What the fuck? Odsuzovat všechno hnedka po prvních pár zkušenostech. Ale počkat nějakou dlouhodobější. No, zelenokošci, ty by mě zajímaly, jak jsou na tom. Ty jsou na jihu, s těma jsme se ještě nesetkali. Postupujou jako horda velká. Pomalu, hele, táhni. Mě opravdu nezajímáte, Karstajnové, nejsem snad ani hrozbou pro vás teďka, zatím, prozatím, takže nevím, co mě otravujete. Ano, tak mě neotravujte. Tak, my jsme součástí, tam už se stihla udělat nějaká posádka slabá, to zničíme automaticky. OK, vydrancujeme třeba pro bránu. Jako vždy. A tím pádem jsme zase dosáhli nějakých bodíků. Velikost aury, vliv postavení velení. Tak, tyjo, ty máš normální, dobře, tak se posuň, hele. Zaujmeš tohle. Jak jsi na tom? A jo, dobrý. Oni ten woodbát nezničili. Myslím, budeme mít problém trošku možná s tím woodpádem. V Aldorfu... dobře. Trog je ready, Wulfric bude příští kolo ready. Dobrý. Dobrý hoši, tak. Ale co kdyby, když už jste tady, vy... zautočili rovnou na tohle. Mě to nebaví. Já bych si měl možná problém s tímhle s tím. Jako asi bychom to dobili. Spíš bychom to vyhladověli za pět kol. Proč ne?
Ale proč se namáhat, když máme k dispozici takový obrovský množství bestií, válečníků chaosu, že jo? No bestie se tam taky nějaké. 5000, hele, až to dotáhneš na 10, tak mi dej vidět, já ti to odmítnu taky, ale bude to hezký. Koho mi zase zabil? Mě štve, že jakmile dám kliknout na přesunout se na tu věc, že to zmizí, ta zpráva. Zdržel, ok. Růst mě fakt teda jako asi netrápí. Hele, my pojedeme asi k nám domů, co by na to? Tam by mělo být doplňování úplně nejlepší. No to je kráso, to je doplňování, tak se mi to líbí. Tak se mi to líbí, hoši, my tady musíme zabrat nějaký ty... Hele, počkej. Frogu. To bude bolet tohle. A proč jsem to neudělal dřív, sakra? Bude to? Teď ne. Teď normálně ne, protože zase mi to sebere jednotky a já budu muset zase čekat, bůh ví jak dlouho, než to... Než to naverbujeme. Teď jsme ready, hele. Teď jsme ready. A můžeme vyrazit. Můžeme vyrazit na Musilon. Kolik je to? 25%? 50%? Ne, to je připadení. Kolik potřebuju? Co? Tady to není? What the hell? Já můžu kdykoliv, v jakýmkoliv postavení. Co jo, evidentně. Istrogem? Nebo to je jenom Wulfrikova specialitka? Istrogem? Bláho, to jsem si nevšiml nikdy, že to můžu. Za jakýkoliv pohybový hrozk. What the fuck? To jsou nějaký divný. To jsou nějaký divný věci, to si vždycky asi něčeho všimnu. Po 150 kolech. Ne, po 250 kolech. Ale asi to postavíme, protože mě tady nebaví koukat na ty kladívka. Tak všechno postavíme, i když to nepotřebuju, protože ty kladívka mě docela iritujou. Kladívka jsou otravná. Výborně. Kladívka zmizela. Tady máme armádu, tady se budeme kochat, jak zautočí na Wurdbat. Naše hordy chaosu. Snad. Dobře, oni se tak divně šinou tím světem. By mě zajímalo, jak by chtěl ten počítač. Hele, a normálně a dost. Ten pokřivený měsíc mě štve. Wurdbat byl zničen. Ten pokřivený měsíc mě opravdu vytáč. Hele, mese, on se vydal pryč. Opustil Musilon. Řekl, ne, nope, tohle nebráním, s tím nechci mít nic společného. Dělá si srandu, on mi zabil Surtu. 24-kovej... A on je 30-kovej, mazaný, zlomyslný. Ty šmejde jeden, počkej, já ti normálně dám. Můžeme se dát nějak do skrytýho a to by bylo asi jedno, co? On mě stejně objeví. Když se dáme do skrytýho... Hoši, tady. Chcete zabít France? Zabte France. Dík. Tak, Ulf, ty, ne, sem. To jako fakt. To je ještě horší než ve dvojce. On by to sebral celý pohyb. Boj, jo.
Bohy, proč? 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 Dneska nemám dobrý den. Hele, počkej, teď já tady něco verbuju. Sákra, jsem to úplně zapomněl. To je, co tady verbuju. Čeče. Tady verbuju jako armádu, hele, asi. Ale jakou a pro koho a co jsem s ní zamýšlel, to už mi nikdo nepoví, že jo. Hele, dovezem to asi tomu. To dovezeme... Ne, nechtěl jsem to pro Styrkara. Jsem to možná chtěl pro Styrkara, ne? Dovezem to Styrkarovi. Styrkare! Hele, chciš armádu. Co kdybychom dali Styrkarovu? Co kdybychom je prohodili? No. Tak. Chci dávat tohle tam. Nechci. Pěš. Už nemůže. Styrkar. Styrkar půjde do boje. Jsem ti říkal, hele, že se dočkáš Styrkara někdy. Já jsem ti to říkal, že se dočkáš. Právě ses dočkal. Možná právě dalším, jakoby, takovým... Takovou blbou mechanikou byly ty agenti v téhle jedničce, se mi zdá, nebo aspoň v téhle šestce. V téhle fázi hry, kdy ty agenti nepřátelští třeba... Ty kráso, ty to tam vyřešili. Mají jako třicítkový levely, tak já nemám prostě možnost... oni byli zničeni, ne? Zničení frakce říše. Přistížená při poskusu o přepad. Neúspěch, dobře. Zničení frakce říše. Tylea a pokřivený měsíc jednali mír. Válečná koordinace, ztracené cíle. Hele, jaký máme vztahy s tím chaosem? To by mě teda zajímalo. Zhoršující se. What the hell? Zrušit spojenectví. A ne, jak prohrát Warhammer 1 za Norsku. Zruší spojenectví s chaosem. ty agenti tady. To chrlí, ty kráso. Taková vlna si představte, že... Ty vole, to jsou... Monstra. Hele, pohraniční knížata. Běžte do háje. Běžte do háje, hoši. Jo, takže ty agenti, jakmile jsou takhle jako vymazlený a vychytaný, tak já prostě nemám možnost, jak je vraždit a ničit a sejmout. Je to takový šelijaký, no. Hele. Máme nějaký ztráty vůbec? 21. Vybudujeme základnu. Rovnou, výborně. Kde všude máme budovat ty armády? Kde tady to není, počkej, to je... Ne, prdlajs, to je v diplomacii, v technologii. Kron. Tylea, trpasíci, hrabata, zelenokošci, OK, tak to je černý krak, jasně. Kron tady nejblíž akorát. Ty kujone, kuronskej. Norská skupina. Má jenom dva troly, jo. Ježiš, mankota, kde jsi to, jak to, že jsi to, proč to nemáš? Co kdybychom já mu vyměnil něco? Čemu to? A to je to. Dáhle, dáme ti sílu zbraní, tak no. Co kdybych já mu něco vyměnil za něco? Kdybychom dali... Dáme ti trola jednoho, hele. Tohodle třeba, ne, ledovýho ne, dáme ti tohodle, abys měl všechny stříbrný. A Wulfric si vezme místo toho, si myslím, že by si mohl vzít tuhle jízdu, tak. Takový spravedlivý asi.
Co tady ale? Tady asi předole. Lovci. Jo. Něco zajímavého. Veřejný pořádek. Nákaza chaosu, splenění sídel, náklady na verbování, růst. Lyonese taky obsadíme. Ale dáme tohle teďka. A pak dáme to, pak dáme tu posádku. Jo, dobrý. To by bylo asi vše. To odklikneme. Tady se můžeme pohybovat. Jsme tady doplnění, tady jsme tak nějak doplnění. Chtěli bychom Surtovi teda dali víc. Surte? Počkej, kdo je lepší? Surta anebo Styrkar? Surta, samozřejmě. Takže... ty bys potřeboval ještě nějakýho válečníka. Tohodle. Myslím, že ti dáme i mamuta. A myslím, že bychom ti mohli dát... Ty máš obra vlastně. Ještě dávat mamuta, když máš obra. Ale... Vozy máš, jízdu jednu ti dáme. Co? Ještě něco ti dáme? Necháme to takhle, já to zase nechci úplně nějak brutálně dělit, ale... Jak to tady... No, to bude muset dělit asi. OK. Vydáme se... Vydáme se na cestu. Ty se vydej na cestu semhle, tady uděláme tohle. Výborně, Lyonese pak vypleníme, ať máme zase nějaký peníze do rezervy. Vytočíte na tohle, takový štrůdl tady. Hej, vzadu, počkejte na nás, my taky chceme. No jo, hlejte se, to je všechno pro dnešek. Já si myslím, že to bude stačit. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Norsku. Věkový týdu. A sákraš. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.